Ahoj. V každém případě děkuju za tu možnost se vyjádřit. Jo, jasně. Nebudu se na nic vymlouvat. Aby si opravdu udělal jako průšvih. To pro mě nesmírně těžké. Tak jako víš, to víš, že z toho žádnou radost nemáš, jo? Chtěl bych se především, a to je pro mě nesmírně důležité, omluvit všem. Co jsi říkal? Omluvit se. Jsi slyšel o tebe? Pánům policistům. Jdeš na policii? Jím to vysvětlit, to nevysvětlitelné. Byly různé dramatické okolnosti. Tak ta hrozba toho, že to dopadne jako fatálně, jako byla naprosto reálná. Že? A bylo to takové hodně náročné období, které jsem vlastně asi v životě ještě nezažil. Že by mě to jako těšilo, ale prostě to se občas stává. A došlo k tomuhle tomu výjimečnému selhání, které... Kdyby to byl řetěz na vrata, tak by se asi nekrat. Třeba i své blízké a... své spolupracovníky. Ten největší problém vždycky jsou ty lidi. Protože jsem tím také mohl ublížit panu prezidentovi. Co jsi s tím udělal? S panem prezidentem jsem už o tom všem hovořil. Je nesmírně laskavý a děkuju mu za to. Nebyla to žádná sranda. Na druhou stranu se potvrdila moje úvaha, že lidi mezi sebou se vždycky nějak domluví. Byla to výjimečná věc, která se nebude opakovat. Bohužel, jako je to smutná věc, ale je to realita, no, každodenní. A chtěl bych poprosit všechny o odpuštění. To je nesmírně důležité. To ti není blbý? Je mi to líto. Už je samo o sobě pro mě zjištění úplně nový. Vlastně v prdeli to celý je. Jako...